Každý z nás potřebuje jenom pár věcí k životu. Jedna z těch hodně důležitých je bydlení. A právě s tím má Česká republika dost potíž, hlavně ve velkých městech. Proto Piráti bydlení věnují obrovské množství energie. Zdá se, že ta energie nese ovoce. Obrysy nového zákona o sociálním bydlení, které byly představené na výboru pro sociální politiku, reflektují právě řadu našich pirátských připomínek, představených v minulých měsících a naznačují komplexní, dlouhodobá řešení. S důrazem na sociální práci, dialog s obcemi a zajištěné financování. Prosím, držte nám palce, ať se podaří tu funkční legislativu dotáhnout do konce. My budeme držet kurz.